Děkuji za slovo a také děkuji za pozvání. Zdravím všechny v toto krásné jarní dopoledne. A určitě chápete, jak je těžké hovořit po Janě, která prostě 20 let se může chlubit takovouhle konkrétní prací v místní části Nový Lískovec. Jana je pro mě velkou inspirací. Vlastně skoro od začátku, Jani, co děláš v práci, tak jsme se potkávali ty ve Veronice, já ve Vitě. Takže řekněme, že ona je takový můj vzor nebo předjezdec. A řada věcí, která tady zazněla, tak používám v argumentaci hlavně v té oblasti energetické, co se týče nakládání s obecním majetkem, v bydlení a v dalších věcech. Takže díky za to, že mohu vlastně následovat za tebou. A teď k tomu, jaká byla moje cesta a o co mě prosil Jiří, abych tady povykládal, a to jsou vlastně energetické programy v Národní síti místního činí skupin nebo obecně v maskách. Jak vás tady vidím na tomhletom zhromáždění, tak si myslím, že někteří víte, co je to metoda LEADER, co to je komunitou vedený místní rozvoj a co jsou to místní akční skupiny. Ale dovolte mi krátce zhrnout, že to jsou partnerství, řekněme formalizovaná partnerství. Ta idea vznikla v 80. letech ve Francii a teď se rozšířila, řekněme, po celé Evropské unii. Sem tam se dokonce dozvíme, že jinde ve světě takový způsob regionálního rozvoje funguje, ale základem a doma jsou masky v Evropě. A v České republice tedy po roce 2002-2004 vzniklo takových partnerství už 180. A z té legislativy nebo z těch nařízení, protože za ty roky samozřejmě jsme se stali terčem různých legislativních normativů, který musíme vyhovovat nebo chceme vyhovovat, tak my jsme vlastně velikosti území, na kterém můžeme pracovat, tak, aby se nám říkalo místní akční skupina, tak maximální velikost obce je 25 000 obyvatel. Takže je velká škoda, že třeba v Brně nemůžeme založit nějakou masku, protože určitě by byla úžasná, jak se dívám, třeba mas Nový Lískovec by byla úžasná, ale jinak řečeno, masky jsou vnímány jako metoda venkovská, metoda pro rozvoj venkovského území a pro podporu venkovských komunit. Tou horní velikostí 25 tisíc. Na druhou stranu 25 tisíc obyvatel, to je v podmínkách České republiky mnohé okresní město, takže já často nemám úplně pocit, že jsme jenom venkovská metoda, ale jsme metoda tedy pro rozvoj menších měst a středně velkých obcí. Sumárně počet obyvatel, které v České republice vlastně pokrývá ta metoda LEADER, je 6 milionů lidí. To je přes 50% populace České republiky a tím jsme se stali poměrně masovou záležitostí. Samozřejmě v tom počtu 180 jednotlivých organizací a 6 milionů lidí se nedá mluvit o jednotném přístupu anebo jedné úrovni kvality. Je jasná věc, že jsou ty organizace, které jsou víc napřed a jde jim to dobře a ta práce se jim daří a jsou takoví, kteří jedou někde vevnitř toho pelotonu a samozřejmě máme i vlastně takové masky, které sotva stačí s dechem, ale tím se dostávám jakoby k jedné ze sedmi hlavních, jednomu z hlavních principů té existence metody LEADER, tak jak byla vlastně kdysi ve Francii nazvána, nechtějte po mně ten francouzský výraz, ale je to akronym pro metodu ekonomického rozvoje venkova. Dneska se to spíš používá jako LEADER ve smyslu, řekněme, toho, kdo vede a rozráží vzduch. A v tom pelotonu těch masek platí prostě psaná i nepsaná pravidla. Jedno z těch pravidel je, že nenecháváme nikoho vzadu.
nenecháváme nikoho padnout, je tam silný princip síťování, vzájemné podpory a vzájemné sdílení zkušeností. A ukazuje se, že tohle je princip takový, že ta metoda, nebo ti, kteří pracují tou metodou, jdou dopředu rychle. A ty první to nezdržuje a těm posledním to výrazně pomáhá. Možná vás napadne, že samozřejmě ty pomalejší regiony jsou hlavně v pohraničí, je to překvapivé, ale není to tak. Já jsem svědkem toho, že v těch periferních oblastech České republiky je často prostě to vzepětí a ta spolupráce daleko intenzivnější než třeba v zázemí velkých měst, kde cítíme prostě takový ten efekt nasávání toho velkého města těch talentovaných a schopných lidí a právě ty vnitřní periferie kolem velkých měst často mají větší problém. Ale chci se co nejrychleji dostat k těm energetickým nebo klimatickým věcem. Další z těch principů práce MASEK je existence strategického plánu a strategického plánování. To ti zakladatelé metody vymysleli dobře, že je tam povinnost zpracovávat nějakou strategii pro to území desítek obcí, jako běžná maska má, nebo průměrná maska má, tedy kolem 25 obcí, 30 tisíc obyvatel, čili opravdu je to velký počet a chce to specifickou práci, čili takový počet lidí si musí definovat nějaký společný cíl nebo společné cíle a to je ta strategie. A pokud je ta strategie dělaná dobře, tak v posledních 10-15 letech samozřejmě nemohla minout problémy klimatu, klimatické změny, adaptace na klimatickou změnu, mitigace klimatické změny, snižování emisí skleníkových plynů, snižování spotřeby energie nebo naopak zvyšování výroby obnovitelných zdrojů, či takový ten energetický balíček. V poslední době zavedlo po té, co Evropská unie zveřejnila svůj klimaticko-energetický balíček, tak by bylo správné a je správné, kdyby každá maska, která si zpracovává tu strategii, přemýšlela, co ona může udělat pro ty klimatické cíle. A teď jak se dá vysledovat způsob uvažování? A já teď napřed vezmu z té kritické strany, jaká je situace v České republice a potom budu mluvit o tom, jak bych si přál, aby to bylo jinak. Já od určité doby nemám úplně rád výraz pilotní projekt. V České republice, když se řekne pilotní projekt, tak se často má na mysli, tak uděláme něco pro PR, nastrkáme to na sociální sítě a do médií a tím se vyviníme. Vždyť přece máme úžasný pilotní projekt a vymalováno. A člověk, když se zamyslí, tak prostě tam, kde by měly být tisíce megawatt obnovitelných zdrojů a statisíce zateplných bytů, a moc se mi líbil, já se budu pořád vracet k tomu příkladu toho Leskovce, protože tam se to dělá tak, jak to má být, tak si všimněte, že Jana Drápalová taky nemluvila o tom, že si vybrali jeden dům nebo pár bytů a těma se teďkom prostě prezentujou, ale ta čtvrť vypadá celá dobře. Takže já bych strašně rád, aby celá Česká republika mohla říct, že řekněme Paretovo pravidlo 80% domů je energeticky účinných a 80% energie se vyrábí klimaticky ohleduplně a na těch zbylých 20% se pracuje. Ale ono to tak zdaleka není, pořád ty poměry jsou velmi nevýhodné a velmi, velmi nedobré a mně chybí prostě nějaký masovější plán, aby se řeklo, tak do roku 2030 uděláme tohle, do roku 2040 uděláme tohle. My mnozí jsme s velkým nadšením v uvozovkách přivítali zprávu uhelné komise, že do roku 2038 se u nás přestane používat uhlí a já jsem očekával, že hned druhý den bude následovat plán, jak se to konkrétně udělá, jak se každý rok do toho roku 35 nebo 38 odbourá
průměru 3 miliony tun uhlí. Mezitím je půl roku pryč a Gormoc z nic se nestalo. Takže aby člověk jenom nekázal vodu a nepil víno, tak jsme se dohodli na úrovni vedení národní sítě. Já 5. rokem pracuji jako předseda, nebo působím jako předseda národní sítě MAS, že přijmeme nějaký svůj vlastní klimatický plán nebo energetický plán a přijeli jsme to pod jednoduchým a pochopitelným indikátorem, že bychom do roku 2030 chtěli napomoct tomu, aby v České republice nebo aspoň v těch venkovských nebo menších městech a obcích, kde masky působí, aby jsme pracovali na tom, aby jsme dosáhli úrovně jedna kilowata výkonu obnovitelných zdrojů na jednoho občana. Proč? Proč takovýhle indikátor? Aby se s ním mohl stotožnit každý občan, každý starosta, každý podnikatel, ať má ta obec 150 obyvatel, a byli byste překvapeni, kolik takových je, nebo 25 tisíc. Je to jednoduše přepočítatelné, ten časový indikátor nebo horizont je také jasný, je to zhruba 10 let. A každý by si teda měl udělat svůj vlastní osobní plán na úrovni občana, majitele rodinného domku nebo majitele firmy. Komunita v obci by mohla přijmout takový plán a dát to prostě do času a do čísel. A i ty jednotlivé masky by měly pracovat na tom a dát to do svých strategií, aby se k tomu roku 2030 na taková čísla dostali. Jedna věc je dát si plán, druhá věc je hledat pro něho zdroje. Tak tady je dobrá zpráva, že momentálně, jak se zavedlo na stole v českých, leží asi 300 miliard dotačních peněz. Největší balík, hodně přes 200 miliard korun, je takzvaný modernizační fond, který je ryze energeticky zaměřený svými 9 dílčími programy. Největší z nich je asi 60% toho programu by se mělo realizovat 38% by se mělo realizovat v takovém subprogramu RES Plus, který je dílem určený pro velké energetické firmy, dílem i pro menší žadatele. A na tom RES Plus jsme si testovali, jaká je akceschopnost těch místních akčních skupin. A někdy na přelomu prosince a ledna jsme spustili velkou kampaň pro pomoc našim členským maskám, aby dali takzvanou předregistrační výzvu, takovou rezervaci do toho programu RES Plus, modernizačního fondu. A povedlo se to a zhruba 75, nebo počítáme 75 masek, dalo takovou rezervaci na celkem 40 miliard korun se zájmem o projekty financované z toho modernizačního fondu. Další zdroje jsou, řekněme, klasické, operační program životní prostředí nebo operační program pro podnikatele s názvem OP TAK. Mezitím se objevily informace o národním plánu obnovy nebo nová zelená úsporám. Prostě těch plánů je mnoho. Těch fondů je mnoho a dotačních programů je mnoho. Masky by měly mít schopnost nejenom se v tom sami vyznat, ale radit i svým členům a partnerům v té trošku dotační džungli, kde se často ta témata proplétají, ale faktem je, že těch dobře počítaných 300 miliard korun k dispozici je a že spíš rostou obavy, jestli budeme mít dostatek projektů, dostatek projektantů, dostatek stavebních firem a dalších těch prostě nutných záležitostí k tomu, aby jsme ty peníze nejenom utratili, ale dobře využili. Takže vlastně s tím číslem kilowata na občana, kilowata výkonu na občana je to v dobré relaci, protože kdyby se to povedlo, tak ty peníze by mohly by stačit nejenom na výkon obnovitelných zdrojů, ale řekněme i na to, co je dneska pravděpodobně nutnou součástí těch zařízení pro využívání obnovitelných zdrojů energie, a to jsou akumulační zařízení, akumulace té vyrobené především elektřiny, ale dá se říct, že se to týká i tepla
Čili je výhoda umět to akumulovat, tu energii. A nesmíme zapomenout také na systémy řízení a monitoringu, hlavně to řízení spotřeby nebo uvádění spotřeby a výroby nebo výroby a spotřeby do souladu je velmi, velmi důležitou součástí těch technologií. Ale nejsou to jenom technologie, je také třeba vlastně zakládat subjekty, které budou nositeli těch technologických systémů. A tady se dostáváme také k ne úplně novému pojmu, řekněme v České republice novému v legislativě, ale jedná se o komunitní energetiku, o společenství komunitní energetiky. I v téhleté věci se snaží být Musky aktivní. Přispěla k tomu taková trošku možná náhoda, na lidé, kteří se té problematice předloni na podzim začali věnovat na Ministerstvu životního prostředí, tak jim asi zarezonovalo komunitní energetika, komunitou vedený místní rozvoj, jak se v posledních letech té metodě LEADER také často mluví, tak si to spojili v hlavě a pozvali nás na jeden z úvodních seminářů, který začal diskutovat, na kterém se začalo diskutovat, jak v Česku na to. A nám se to zalíbilo, nám to zachutnalo a začali jsme tedy vážně zvažovat buď zapojení přímo Masek do těch systémů podpory komunitní energetiky, anebo s podporou Masek zakládat vlastně nositelské subjekty, které by byly vlastně hnací silou v té oblasti komunitní energetiky. Krátce, komunitní energetika, jak já ji chápu, je společenství lidí, firem, spolků, právnických i fyzických osob, kteří se společně snaží o jednak výrobu energie podle místních podmínek, v zásadě téměř vždy z obnovitelných nebo udržitelných zdrojů. A za druhé, a to je možná ještě důležitější, o sladění vlastní spotřeby s tou vlastní výrobou. Hovoří se tam o konceptu takzvaného prosumerství, producent-konzumer, čili vzniklo nové takové hybridní slovo, prosumer. A samozřejmě je to změna chování toho prosumera, ale je to také velká technologická výzva sladit to v dnešní moderní společnosti a do toho si promítněte od vytápění, svícení, ohřevu vody, ale také věci, jako je elektromobilita nebo další nové způsoby uplatnění energie. V našich podmínkách, teda, kdybych měl rekapitulovat, tak drtivá většina těch projektů je o solárních fotovoltaických elektrárnách, ale řekněme 80%, když bych měl tak vzpomenout na ty průzkumy zájmu, aspoň v těch žádostech Masek, které znám. A do těch zbylých 20% něco málo větrné elektrárny, něco málo vodní elektrárny, převážně v údržbě těch stávajících elektráren na stávajících vodních stupních a něco málo kogenerační výroba, využití biomasy a podobně. V tuhle tu chvíli je mi líto, že jsem přece jenom nenachystal narychlo nějaké fotky a nemůžu vám ukázat, o jaké zkušenosti, jsem říkal, že nebudu používat ten výraz pilotní projekty, tak o jaké zkušenosti se opíráme. Měli jsme štěstí, že u nás na MAS Opavskou my sdružujeme 52 obcí a máme tady nadprůměrně vysoké procento starostů, které energetika zajímá, baví a umí se v těch projektech pohybovat. Tak kdybych měl vyjmenovat vlastně ty příklady dobré praxe, tak jmenuju třeba Smart Grid, chytrou síť v Budišově nad Budišovkou, kde město, malinké městečko, 3000 obyvatel v několika místních částech, takže umíte si představit řídké osídlení, ale hezké historické centrum a v tom historickém centru jsou blízko sebe tři obecní budovy, stará radnice, historická, stará historická škola z přelomu 19. a 20. století a
už poměrně moderní kulturní dům, tak tyhle ty tři domy byly propojeny, no, tyhle ty tři obecní budovy byly propojeny vzájemně elektrickými kabely, dva ty baráky byly propojené i sdílením horké topné vody a došlo na nich k propojení fotovoltaické elektrárny, bateriového úložiště elektřiny a kogenerační jednotky na výrobu elektřiny a tepla. Kogenerační výroby elektřiny a tepla ze zemního plynu. Bohužel tohle to není úplně nízkoenergetický zdroj, fosilní zdroj s nulovou emisí CO2. Nějaká ta emise je, ale ta měrná emise je oproti původně používanému zdroji hodně nižší. A na tomhletom zařízení teda sbírají i další obce a zkušenosti s takovým propojením, protože i u nich jsou obecní budovy v nějakém zhluku a dali by se vytápět z jednoho místa, sdílet navzájem tu energii, jak elektřinu, tak teplo. Druhý takový pilotní projekt je mateřská školka v Litultovicích, která má energetické parametry pasivního domu, rekuperační větrání a fotovoltaickou elektrárnu na střeše. Na tomhletom objektu dokumentujeme a často tam vodíme exkurze a ukazujeme hlavně vysokou kvalitu vnitřního prostředí takové stavby a úplně nejlepší propagátorky jsou paní učitelky a paní ředitelka z této mateřské školy. Od nikoho to ty jiné paní učitelky takhle nevezmou jako od svých kolegyň. Kdyby jsme jim to vykládali my, inženýři, tak řeknou, že to je prostě jako inženýrská propaganda, že chlapi mají rádi technologie, ale když o tom vykládá paní ředitelka, jak od doby spuštění toho zařízení tam ty děcka jsou hodné, nezlobí a dobře spí, když je venku. A víte, že v poslední léta bylo někdy hodně přes 30, tak to je prostě reklama sama o sobě. A pan starosta se zase jednak prostě chlubí tím, jak má moderní zařízení, ale také je rád za nízkou spotřebu energie. V Litultovicích teďkom Maska pomáhala dohodnout spuštění pilotního projektu s malou takovou inovační kanceláří firmy ČES Inovace si říkají. A právě v Litultovicích se testují zařízení, nebo jedno ze zařízení pro ty budoucí energetické komunity na řízení nebo sladění spotřeby výroby a spotřeby elektřiny. Hezké je, že pan starosta to dal befelem členům zastupitelstva, takže z členů zastupitelstva se stali takový zkušební králici. A třetí typ zařízení je také vlastně zatím poloprovozní jednotka. Je to malá kontejnerová kotelna s názvem Wave. Je to výroba nebo výzkuma výroba USIP, to je Univerzitní centrum energeticky efektivních budov, možná i někteří z vás s nimi spolupracujete nebo je znáte, pan docent Maščuch, a je to zařízení, které spaluje biomasu, vyrábí teplo, asi 95% energie se mění vyrobené na teplo a 5% na elektřinu, takže vlastně teplem a elektřinou je tady zásobovaný zase takový zhluk obecních budov, včetně místní prodejny, hasičské stanice, či hasičárny a obecního domu s penzionem. Takže když budu vlastně zhrnovat, tak je to o tom zhromažďovat a seznamovat se s dobrými příklady, transformovat ty dobré příklady do vlastní praxe, do konkrétního území a dělat dobré věci dobrým způsobem, mít přitom na zřeteli nějaké globální cíle, jako je například ta klimatická ohleduplnost nebo celková udržitelnost, ale promítat to tak, aby to bylo vždy ve prospěch komunity, aby to bylo udržitelné, aby to vycházelo z místních možná i tradic a nějakých kořenů. A pokud to ty Masky budou dělat i nadále, tak já jsem velký optimista v jejich budoucnosti, protože tam, kde vlastně města, jako je Brno, umí koncentrovat prostředky jakoby pod jedním vedením,
tak u nás je to o dohodě desítek obecních zastupitelstev a desítek tisíc lidí na veliké, veliké ploše. Není to jednoduché s tou českou mentalitou, ale moravskou a slezskou taky. Ale daří se to pomalinku přesvědčovat ty lidi, že v té spolupráci je velká hodnota a že takhle se dá postupovat daleko, daleko líp. Takže budu se také těšit na dotazy a předávám slovo do režie. Děkuji.